Čauko, zdravím tě u dalšího dne z Izraele, z Eilatu, konkrétně třetího dne. A dneska máme namířeno do Red Canyonu, což je prostě takový skaliska, který když na něm zasvítí krásně sluníčko, jak jsou tak jako do červena a vypadá to jako v Petře. Tím, že pokud se tam chcete dostat z Eilatu, z toho města přímo, tak nejlepší jít na autobusovou zastávku, která je tady kousek, a od tam je autobus 392, který vám tam zastaví a od tam už si to můžete procházet. No a my to zkusíme teda najít a snad se tam nějak dopravit. A tohle je vlastně rozkopaný letiště, který je přímo v Eilatu, to hlavní přímo ve městě. A tady to vlastně všechno celý začíná, můžete si vybrat, jakou chcete turu, jestli zelenou, červenou, černou, podle obtížnosti, na co se cítíte. No a za mnou můžete vidět vlastně už egyptskou hranici s Izraeli a za mnou všechny tady ty hory, které jsou opravdu nádherné. A dokonce si zdarma můžete tady vzít tady mapičku s nějakým popisem. A to nejhlavnější, co jsem zapomněl říct, je, že tahle tura je vlastně zadarmo, nic neplatíte, akorát musíte přijet tím autobusem nebo jakýmkoliv jiným prostředkem a potom se tady můžete procházet po tady tom celým areálu. Máte tady, jak jsem říkal, různé stezky, černá, červená, zelená a krásně si to můžete projít. S tím, že nedoporučuje se tady být v noci, protože jsou tady zvířata, které potom vylízají a mohlo by to být nebezpečné. Tak je to nakonec větší vzrušo, než jsme mysleli. Asi jo. A pokud plánujete se podívat do Red Canyonu, tak určitě doporučuji nějakou pevnou obuv. Oblíkat se moc nemusíte, protože tady je fakt jako teplo, hodně vody a připravte se na to, že ten terén není úplně nejlepší, přece jenom je to příroda. A jak jste mohli vidět z těch záběrů, jsou tam různý žebříky, takový pomocný, dalo by se říct, držadla, po kterých jdete kolem těch skalisek a je to takový zároveň i zábavný, si myslím, že je to takový vzrušo, když se musíte dostat k tomu, abyste viděli tady tu nádheru, kterou vidíte kolem mě. Skaliska vlastně dostali svůj tvar pomocí mechanického opotřebení, to znamená, že při foukání větru, při vodě nebo tak, tak všecko to vlastně obrousilo ty hrany těch skalisek a ta červená barva je právě díky tomu, že je tam spoustu železa. Jsme konečně dojeli zpátky do města, tím autobusem v 1.45 jsme nakonec nejeli, protože zastavil a řekl, že je plný a jel dál. A potom jsme čekali na autobus další ve 2.45, s tím, že byla tam už taková větší skupinka lidí, tak jsme si říkali, jestli se tam vůbec vlezeme, ale nakonec jsme se vlezli a po nějakých 20-30 minutkách jsme zpátky v Eilatu.
vlastně potom, co jsem přijel z toho Červeného kanionu, tak jsem šel na pláž a pak teďka na večeři, kde jsem si dal falafel a zpátky na promenádu a podívám se zase trošičku na jiný místa, s tím, že opravdu já miluju tady ty večerní, ty zahraniční destinace, kde je všechno nasvícený, krásně to, všude hraje hudba, je to takový hodně příjemný a opravdu mě uklidňující, když se člověk může opravdu projít a může trošku zrelaxovat. Pro ty, kteří chcou, tak ministerstvo turismu právě tady v Izraeli vás pozývá na to, abyste si vybrali jednu z knížek. Ono se to nezdá, ta promenáda je opravdu hodně velká, je tady spoustu takových luxusnějších hotelů a hlavně, čeho jste si asi všimli, tak spoustu takových obchůdků, které jsou značkové, to znamená Nike, Adidas nebo Vans a další prostě, takže pokud si chcete nakoupit nějaké hezké věci, tak tady máte možnosti habaděj a opravdu ti lidi to využívají a chodí tady s obrovskýma taškama naplněnýma různýma věcma. To je oblečení, boty, kosmetika, úplně cokoliv. No já si myslím, že dneska jsem to už prošel dost, takže se budu vracet zpátky na pokoj. A vlastně zítra je poslední celý den, takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, dejte mu velký palec nahoru, určitě napište do komentáře nějaký hezký komentář, odebírejte tento kanál a sdílejte toto video se svými kamarády. A my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak zatím.